Ať budou mít starostové nezávislý jakýkoliv program, jestliže pro něj nebudou mít dostatek energie, tak ho nedokážu zajistit. To je jednoduché. Ke všemu, co děláme, i k přežití vlastnímu té energii potřebujeme a tím pádem je záhodno od domácností, malých komunit, regionů se zabývat energetickou bezpečností, tedy způsoby, jakým si energii budeme opatřovat.